Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a v tomhle videu se pokusím opravit tenhle ten napájecí zdroj, který jsem si rozbil v jednom předešlém videu, když jsem dělal pokusy s elektromagnetem. Toto je elektromagnet značky Danger. To kladivo není součástí magnetu, to je jenom držáček. A já jsem v jednom z minulých videí dělal s tím pokusy a udělal jsem takovou chybku, že jsem si neuvědomil, že když ten magnet budu napájet z obyčejného takovéhleho zdroje a pak ten obvod rozpojím, takže vlastně v tom obvodu vznikne přepětí, protože v tom magnetu je naakumulovaná energie nějaká a jakmile se ten obvod rozpojí, tak ta energie se někam musí projevit a ona se projeví tak, že se v podobě přepětí objeví vlastně na svorkách toho magnetu a tím pádem i na svorkách toho zdroje. A ten zdroj mi tedy odešel. A toto je elektromagnet značky Danger a toto je zdroj značky Cautyon a Tention a ještě je na něm napsáno Canon. A já se pokusím ten zdroj rozdělat a opravit. A to z toho důvodu, že je to takový macík, je to takový těžký zdroj, takže vevnitř je transformátor. A já tyhle ty zdroje s transformátorem mám rád, protože moje elektrické znalosti jsou postačující na to, abych všechny nebo většinu těch součástek tak nějak identifikoval a dokázal to opravit. A z tohoto důvodu neopravuju spínané zdroje, protože ty součástky tam neznám a tak se do toho moc nemontuju. Ale do tohohle se budu montovat a první věc, na kterou jsem narazil, je, že ta firma, co to vyrobila, si zřejmě nepřeje, aby někdo ty zdroje opravoval a proto tam dala takový speciální jakoby šroubky, který nemají zářez ani křížek, ale který mají takový výstupek. A já jsem si prvé myslel, že to odvrtám, že tam tu jakoby hlavičku odvrtám, ale ono to není hlavička, ono by to tam prostě poskakovalo a zřejmě bych odvrtal tady tu umělou hmotu a bylo by to hnusný. Tak jsem si vyrobil takový speciální klíč, jestli ho tam uvidíte takhle. Vzal jsem hřebík a tady jsem pilkou na železo zaříznul zářez a pak jsem vzal pilník a takhle jsem tam piloval, takže vznikl takovýhle klíček a přesně to pasuje tady na ty hlavičky. Takže teďko to můžu rozebrat, aniž bych to zničil a podíváme se, co bude vevnitř a jestli se mi to podaří opravit. Tak, jeden šroubek. Já to zrychlím. Oni jsou tam tři šroubky, to je zajímavý. Čekali bychom, že tam budou čtyři, ale nebojte, já to zrychlím a nebudete muset tyhle ty řeči poslouchat. A teď to otevřu a doufám tedy, že tam nebude nic překvapivého, co bych neznal. Protože, tak, jo, a vidíte. Jak to smrdí. A teď vám povím, proč mám tyhle ty klasické zdroje rád. Protože jsou jednoduché a opravitelné. Takže je tam síťový transformátor, pozor, tady je 230 V. Potom je tam můstkový usměrňovač, většinou tam najdete 4 diody a pak je tam kondenzátor. A občas jsou tam ještě nějaké jiné součástky. Takže tohle to je jeden zdroj. Pak jsem vám tady přichystal nějaký jiný a zase transformátor, tady vidíte 4 naskládané diody a tady vidíte filtrační kondenzátor. A tady jsem otevřel ještě jeden zdroj a zase transformátor, tentokrát jsou tady jenom 2 diody, protože ten transformátor má dvojitý vynutí a potom je tady kondenzátor. A občas jsou tam ještě nějaké součástky navíc. Například tady je ještě paralelně k tomu kondenzátoru takový malý odpůrek. A myslím si, že ten tam je proto, aby se ten kondenzátor vybil. A tady ještě vidíme pojistku.
Takže podíváme se, jak vypadá pojistka, zkusíme jí prozvonit a možná to bude ona. A ještě tady mám střeva z jednoho zdroje a tady jsou zase usměrňovací diody, kondenzátor, nějaký odpůrek je tady a ještě je tady signalizační LED dioda. Tak a teďko pro mladé kutily a vynálezce nakreslím jednoduché základní schéma, jak to tam asi tak funguje. Takže tady máme primární vynutí transformátoru. Takhle, tady je tedy střídavých 230 V. Pozor, nešahat. Jádro transformátoru, tady je sekundární vynutí. Zase z toho leze střídavý proud. A teď to udělám takhle. Takhle. A tady dám můstkový usměrňováč. Někdo ho kreslí jako kosočtverec, někdo ho kreslí jinak. Já ho tedy nakreslím jako kosočtverec, jak jsem zvyklý. A tady bude stejnosměrné napětí. Tady bude plus, tady bude minus. A teď tam musím ještě zapojit správně diody a vlastně to musí dávat logický smysl a směr. Takže takhle dám jednu diodu, touto projde, pak to projde zátěží, dojde to sem. A aby to vešlo do druhého drátu, tak ta dioda musí být v tomhle směru. A teď jdeme druhou půl vlnu, to znamená, že teď to půjde takhle, musí to jít takhle, projde to zátěží, takhle, takhle a vrátí se to do té druhého drátu. Takže teď to bude takhle. Tak. Snad je to funkční. Takže usměrňovač máme a ještě tam dáme ten kondenzátor. Takže semhle takhle, kondenzátor, takhle ho dáme a kondenzátor má tady plus. Tak, schéma pro mladé kutily a vynálezce a také survivalové schéma jednoduchého zdroje. Takže tady je síťový transformátor, ten zmenší napětí. A tady to menší napětí se potom usměrní tady v můzkovém usměrňovači, takže střídavé napětí, které je takhle, se usměrní a je z toho pulzující napětí. A tady je tedy pulzující napětí stejnosměrné a tady na tom filtračním kondenzátoru se vyhladí a potom je takové více či méně zvlněné. A tohle je tedy základní schéma. A teď se podíváme, kde se stala chyba, a proč to nefunguje? Takže trošku to voní. Když se na to tak podívám, tak ta pojistka je taková trošku začouzená, takže ta to asi odnesla. A zkusíme to zapojit a uvidíme, co se stane. Podívám se, jestli nemám zkratovaný výstup například. Nemám. To si tady někde připojím. Tak. A teď to pustím a budu poslouchat a dívat se. Takže slyším, že transformátor bzučí. Takže to vypadá, že primární vynutí je v pořádku. A teďko zkusím změřit, jestli z toho tedy něco leze. Takže já si to otočím. Podívám se. Tady ty nožičky nejsou připojený, takže tyhle ty dva dráty, tyhle ty dva vedle sebe, tady je střídavý napětí. Takže takhle si to dám. Vemu si měřidlo. Voltmetr. A jdu měřit. Takže pustím to a teď se podívám. Tady máme 14,86 V. Tak to je prostě, to vypadá, že to je v pořádku. Takže na sekundárním vynutí je napětí, tak to je bezvadný. A tady píšou, že by to mělo mít 13,5 V, tak asi ze zátěží potom to klesne. Takže napětí tady máme a teď se podíváme, jestli nějaké napětí je na tom kondenzátoru anebo někde jinde. Takže si tam dám stejnosměrný
a pustím to a podívám se na kondenzátor. A tam to vypadá, že není vůbec nic. Takže na kondenzátoru nic není. Takže někde se musela stát chyba. A když se na to tak podíváme, tak tady napětí je, tady napětí není, tak chyba se asi mohla stát v tomhletom místě. A k čemu vlastně došlo? Jestliže já jsem tady připojil obrácený napětí, tak ten proud se zřejmě uzavíral tak, že šel tady odsaď, potom šel sem, potom šel takhle, takhle, takhle a sem. Takže přes tyhle ty dvě diody do zkratu a případně přes tyhle ty dvě diody šel takhle do zkratu. Takže moje taková hypotéza je, že tenhle ten usměrňovač to odnes a ty diody jsou spálený. A vlastně to měření to potvrzuje, protože na tom kondenzátoru nic není. Ovšem, máme tady ještě jeden prvek, a to sice pojistku. A proč by tam ta pojistka byla, když by nic nejistila? A ono by se zdálo, že ta pojistka bude zapojená tady takhle, aby to celý odpojila, jenže ona je zapojená chytře tady. Takže když já měřím napětí na kondenzátoru, tak nic nezměřím. Já musím měřit napětí mezi tímhle bodem a tímhle bodem. Tak to zkusím ještě jednou. To bude mezi tímhle bodem a tímhle bodem. Takže takhle. A mám tady střídavé napětí. A změřím 2,6 V střídavých. Ovšem, když to dám na stejnosměrné, tak změřím 12,8 stejnosměrných. Takže tady jsme změřili tedy pulzující napětí 12,8 V a vypadá to, že máme odhalenou záhadu nebo poruchu a to sice odnesla to tato pojistka. Takže to dopadlo mnohem lépe, než jsme čekali, nebo prostě to nějak dopadlo. Takže já teďko najdu pojistku a pokusím se jí tam přiletovat a mělo by být opraveno. Tak jsem se naobědval a teďko vymontuju pojistku a dám tam novou. Takže to jsou tyhle dva dráty. Aby chtěl nějaký kleštičky nebo pinzetku. Ona bude horká, já si dojdu pro kleštičky. Kdo si počká, ten se dočká. Tak. Dobrý. Tak. A teď vám ukážu jednu věc, kterou jsem ještě neviděl, že by někdo používal, a to sice odsávačku cínu. Takže ty zacínované dírky teďko odsaju. A zapomněli jsme vypnout měřidlo. Tak jo, takže, jo, jedna se odsála, jo, odsály se, pěkný. Takže, tady to můžete vidět, abych to ukázal. Takže, tady, ono to neuvidíte, uvidíte. Tady uvidíte, že dvě dírky jsou odsáté. Tady je nějaký nepořádek. A teďko zkusím identifikovat hodnotu pojistky. A vy to tam asi neuvidíte. Ale já jsem se na to díval a našel jsem tam, že je tam napsáno T4/250 V. Takže 4A pojistka. A tak se podívám do svého pytlíčku s pojistkami, jestli tam nějakou takovou najdu a zkusím ji tam přiletovat. Díval jsem se na internet. A T znamená, že je to pojistka pomalá.
Ještě jsou tam další písmena, třeba F-ko. A takže já tam teďko dám pojistku. A protože tuším, že se to bude špatně letovat, tak použiju takovou letovací pastu. Jinak já používám kalafunu, ale v tomto případě použiju letovací pastu. Tak mi držte palce. A šuptám s ní. Takže. Jo, to je tupý jako. To je hrot jako poleno, tohleto. Oškrábneme kalafunu. Tak toto je legrační, to vám schválně natočím. Kamera se rozhodla, že nebude zaostřovat. Haló, vidíš mě? Vidí mě. Tak já to zkusím restartovat. Tak, vidíme se a teďko zkusíme změřit napětí na kondenzátoru. Tady je těch kabelů už nějak hodně. Tak, to by mohl být tenhle. Takže takhle. A tady to máme vyplý. Dobrý. Napětí stejnosměrné. 18, 19 voltů. Takže je tam krásných 19 voltů. Já vám to ukážu. Pokud by byl mezi vámi někdo, kdo by tomu nevěřil. Nějakých 19 voltů zhruba. Tak, a teď to smontuju a vyzkouším. Tak, máme to opravený a teď to vyzkoušíme. A jedna z oblíbených věcí, kterou dělám tímhletím zdrojem, je nabíjení olověného akumulátoru. Takže plus, mínus, tady si dám voltmetr a podívám se, kolik tam je. Je tam 12,69, což tedy souhlasí a teďko to pustím a nic se nestalo, protože jsem si mezi tím vypnul elektriku, protože tady nabíjím kameru. Takže teďko musím tenhle ten drát zapojit sem. Tak. A teď to pustím. A tady mi vzrostlo napětí nějakých 14-15 voltů. Takže je vidět, že to dobíjí. A ještě zkusím, jestli tam teče nějaký proud. Takže já to přepnu na ampermetr a takhle tam to cvaknu a ono to ukazuje 1,5 ampéru, takže to je taky možný, 1,5 ampéru to dává. Tak jo, tak zdá se, že to funguje a podařilo se mi tedy tomuto zdroji prodloužit život a uvidíme na jak dlouho. Takže mějte se krásně, užívejte si života a ahoj!